Po 15 letech zkušeností v oční optice jsme identifikovali 7 nejčastějších chyb, které lidé dělají, když si vybírají dioptické brýle. Za prvé je to, že brýle neodpovídají osobnosti toho nositele. Může to být třeba příklad člověka, který pracuje v bance, bankéř, který chodí v obleku, tak by si měl vybírat brýle formálnější spíš třeba než sportovní. Další chybou je, že brýle neodpovídají zátěži, při které jsou potom používány. Ten člověk má denně na sobě a měl by odpovídat tomu, co dělá. Lidé, kteří třeba svářejí, tak spíš jsou pro ně vhodnější čočky skleněné a ty se zase dají zabrušovat jenom do určitého typu obru. Důležitou věcí jsou velikosti brýle vzhledem k tvaru, velikosti hlavy, obličeje a tak dále, což je asi to nejjednodušší identifikovat, pokud se budeme držet nějakých hlavních kritérií, že ty brýly neměly nějak výrazněji do šířky, než je třeba šířka obličeje. Další chyba je, že brýle nebo tvar brýle neodpovídá tvaru obličeje. Vždycky ty protiklady trošičku rozbíjí a vypadají líp. Další chybou, kterou lidé dělají, je barva brýle. Jsou vlastně typy lidí, třeba podzimní a zimní typ, každému sedí trošku jiná barva, teplejší, studenější, a pak je taky potřeba se dívat na to, co ten člověk nejraději nosí na sobě. Někteří lidi volí barvy, které se třeba hodí ke každému oblečení, jako je černá, bílá, červená. Někteří vyloženě chodí rádi v určité barvě oblečení a už si dokážou i dovolit ten módní doplněk i modré, zelené brýle. Určitě je pravdou oční optice, že drahé brýle nemusí být zrovna ty nejkvalitnější a ta nejlepší volba. Takže určitě je chybou dívat se na brýle z hlediska vhodnosti nebo nevhodnosti a priori dle ceny. Tak a poslední chybou, kterou jsme identifikovali, je neodhadnutá nutnost péče o brýle, protože z hlediska konstrukce brýlových typů, kdy máme třeba brýle vrtané, tak ty vlastně nedrží rám brýle, ale drží je jenom vyvrtané čočky při sobě, tak o tyhle ty brýle, ač jsou velmi elegantní, až skoro není vidět, že člověk nosí, tak je zapotřebí daleko stabilnější a větší péče než o celorámové brýle, které jsou určené třeba někam do provozu, do fabriky.